Ahoj Simono, my tady sedíme proto, že jsi napsala knihu a mě by zajímalo, co tě k tomu vedlo. Loni v březnu jsem přišla od CERu na maturitním plese. Letos, když už jsem se jakoby vypořádala se smutkem, s bezmocí, beznadějí, se vším vlastně jakoby negativním, tak jsem měla pocit, že jsem ještě něco nedotáhla, že není moje dcera očištěná, že pořád v médiích je za dceru, která je peťačka. Mm-hmm. A druhá věc, která je, tak knížka byla vlastně kvůli tomu, že jsem měla pocit toho, že tu etapu svého života jakoby musím ukončit. Mm-hmm. Musím popsat, co se vlastně celou dobu dělo, jak nám bylo, co se dělo, co se nedělo, jak vám je, co se děje, co se neděje. Prostě celoroční vlastně jakoby stav mysli a duše. Tu knihu si psala sama, anebo tam budou i jiné příběhy než tvoje? Knížku jsem vlastně začala psát v březnu a pozvala jsem k ní a ke spolupráci vlastně kamarády jak Báry, jejich rodiče a ještě lidi, který jsem během roku vlastně potkala, protože tato událost změnila moje myšlení a najednou se okolo mě začaly objevovat lidi, kterým se stala podobná situace. Buď jim umřel někdo nejbližší, buď dítě nebo rodič. A ty lidi vlastně začali se mnou sdělovat a sdílet tyhle ty pocity. Takže jsem oslovila i je, ať mi s tou knížkou pomůžou. Píšící lidi a moji kamarádi mi vlastně dávali pořád jakoby návody. A ty návody zněly třeba tím, když jedna holka přišla o dceru při autonehodě, tak mi napsala mi od té doby, když odcházíme z domu, tak se krásně loučíme a nikdy neodcházíme v hádce. A těch lidí, kteří vlastně ty svoje poznatky nebo ty pocity a emoce, co to změnilo, tak mi pořád vlastně sdělují. A my je tam vlastně píšeme a dáváme dohromady. Ta knížka má vlastně mít cíl o tom, že je naděje. Že i z těch nejhorších situací, které se vám v životě stanou, je cesta ven a vy, když budete mít víru v sebe, tak dokážete tohle překonat a jít dál.